nejmoudřejší, produkce Simona Prostová, režie Jiří Balcárek. České znění pro Minimax ve studiu ProTime vyrobila Sabo SRO 2007. Szia! Csatlakozz hozzánk, légy te is kisvirág! Teremtsd meg magadnak a saját virágos kertedet! Následuje medvídek Rudík na programu Minimaxu. Reklám. Nosorožec uličník. Veselá hra bláznivého nosorožce. Hoď kostkou a ptáčci z džungle přiletí. Hoď znovu a nosorožec uličník. Tvoji ptáčci se musí udržet, ale nikdy nevíš, co se může stát. Ne. Kdo první dá svoje ptáčky na záda nosorožce, vítězí. Hra Nosorožec uličník. Přežiješ v džungli? Reklám. Když tě tvůj sourozenec zbožňuje a milují tě i tvoji kamarádi, asi ten nejkrásnější dáreček, který kdy tvoji rodiče dostali, tak se ti nemůže stát nic zlého. Nebo přece jen? Opravdová velká slečna musí vědět, že v těch největších bojích v našem životě musí obstát každý sám. Malá BG, každý všední den na programu Minimaxu. Minimax uvádí. Jung Norbert és Simonics Dávid. Szinkronrendező Gömöri V. István. A magyar változat a Minimax megbízásából a Subway stúdióban készült. Produkciós vezető Kicska László. Most következik a Koni a Boci a Minimax műsorán. Reklám. Bohoušek cestuje na programu Minimaxu. Následuje Artur na programu Minimaxu. Náhlík, Milan Duchek, Jan Morávek, Jiří Bartoš a Dorota Donská. Pro Minimax vyrobilo Studio Grant v roce 2007.